zábranský důvod právno i bonus. Češi přispěli v rámci sbírky ukrajinského velvyslanectví 3,16 miliony korun. Část z nich ambasáda využila a nakoupila za ně vojenský materiál, který už je na cestě na Ukrajinu. Velvyslanec je v Hrnitarabíní dnes za solidaritu opakovaně děkoval nejen české vlády, ale občanům a tiskovým organizacím. Ale co se týče zákroku ze strany celého světa, tak je to nedostatečné. Musíme zakročit proti Putinovi všude, vyhodit Ruse ze všech mezinárodních organizací, izolovat jejich ekonomiku, zničit jejich ekonomiku, protože to je jediná cesta, jak můžeme tohleto zastavit. Podle Karabíny se potřebuje Ukrajina hlavně vojenský materiál, to jsou zbraně nebo letadla. Právě ve vzduchu má Rusko na Ukrajinu převahu. Nejznámější zlínský hotel Moskva mění název. Podnět tam byla podle našeho zpravodaje Jana Čerpetice, kterou dosud podepsala přes 14 lidí. Muzeo, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Zmírnění jde o rychlou reakci na invazi ruských vojsk na Ukrajinu. Před necelými 90 lety postavili v Bakovské éře během dvou let na prosto moderní hotel dynamicky se rozvíjící městě celý společenský dům. Už 70 let se jmenuje Moskva, ovšem tomu je podle všeho konec. A tak centrum změna na trochu výhlasného mrakodrapu bude stát hotel Zlín. Vedení nejznámějšího ubytovacího zařízení ve městě se podle svého vyjádření chce zasadit o to, aby na střeše zasvítil co nejdříve nový název. Janča Radovi. Honze, díky. Skupina Bohemia Energy odeslala všem svým bývalým zákazníkům účtování. Vystavila 1 200 000 faktur, 86% z nich tvořily přeplatky. Lidé je na účet odtočí nejpozději do data splatnosti faktur. Kromě Bohemia Energy ke konci roku padlo i několik dalších dodavatelů.